unie po stříkačku, divme se vážení, to by nás měli vidět při tom vaření. Udělat z ryby file nebo ze suši roličku, to přece už každý zvládne za maličkou chviličku. A bylo toho mnohem více, co dokázali zvládnout v pohodě všichni účastníci rekvalifikačního kurzu výroba rybích lahůdek na závěrečné zkoušce, která se uskutečnila na Střední škole obchodu a služeb v Jihlavě v rámci projektu UNIV 3. Máme 4 varianty závěrečné zkoušky. Rekvalifikanti si vytahovali si otázky, vlastně, co budou zpracovávat. Každý účastník ve své variantě má 3 druhy zpracování ryb na rybí lahůdky. Už od středověku se mohl jíst kapr v době půstu, protože stejně jako ostatní ryby nebyl považován za maso. A také existuje celá řada způsobů úpravy této nejoblíbenější sladkovodní ryby, která je cenou a kvalitní potravinou. Když dostanou naši rekvalifikanti kapra, dostanou ho pouze, že kapr je zabitý, oni je odkrvený a oni si s ním musí už nyní poradit sami. Nejprve kapra odšupinovatí, aby byl hladký, potom tvoří řez, aby se dostali vlastně k vnitřnostem, vyndají vnitřnosti z kapra, potom musí vyndat žábry, oči z hlavy a potom teprve odstraňují hlavu. Jednotliví účastníci připravují kapra v aspiku, lososa s majonézovou remuládou nebo marinované filé. Připravovali jsme salát, rybí salát s ananasem, složení bylo vlastně rybí filé, krabí tyčinky, ananas, dochucovali jsme solí, kořením, potom jsme přidávali tymián, petrželovou nať a spojovali jsme majonézou s lehčenou jogurtem. Kořenová zelenina je podušená na másle a k ní se přidávají porce nakrájeného, buď to z kůží nebo bez kůže kapra, který se podusí, podleje se vínem a zhruba po 20 minutách se nechá vychladit. Potom se dává do formy a zalije aspikem. Nyní už finišují, proto je tu takový veliký ruch. Každý chce stihnout vlastně tu svoji variantu do 5 hodin, které jsou předepsané v rámci zkoušky závěrečné. Frekventanti museli pokrmy nejen připravit, ale na závěr také zabalit do vhodného obalového materiálu, navážit zákazníkem požadovanou hmotnost a přesně označit. Dneska se mi pracovalo dobře. Já myslím, že to využiju v rámci vlastně výuky žáků oboru kuchař. Já jsem učitelka odborného výcviku právě oboru kuchař. Účastníci kurzu nejen pilně studovali a připravovali se na zkoušku, ale dokázali si vytvořit příjemné prostředí a pěkné vztahy. Čas strávený ve škole byl pro ně příjemným zážitkem. To je, že to jsou perfektní lidi a udělala se z nich perfektní parta a strašně moc si pomáhají a nebývá to vždy pravidlem. Připravením pokrmů, které zvládli všichni velmi dobře, ale všechno ještě nekončí. Účastníci kurzu musí provést desinfekci podle sanitárního řádu, to, co k tomu patří. Umytí, desinfekce vlastně nádobí a podobně, protože se jedná o rybí lahůdky. To se ví, zase se sejde, takhle ve školce, ve příští týden, to bych zas kuchařkou hrůru.